OK, mal by som nahrávať. Oh, no, tož. Dobre, hoši, Pane držím chce. palce, užijeme si to posledný pšetek sezóny, že jo? No. Tak na 400 myslím si, že nám stačí. Chuh. Dobrá, Adam, ja ťa pustím pred seba. Už sa raďme pomaly. Petr 6 za Petra prošla. Meter 2 medzera max. Nenehajme si dlhé medzery. Dobre, vy dvaja už zvolňujte. Adam za Karla, ja za Adama. Petr za mňa, Petr za Petra. Já nejdu na koze, se mi zdá, ty jo. No ty si trt. Jo. Jo. Co mám dělat? Už nic? Nic. Makej. Dobre, jsme už zoradení, takže viac menej. Adam, keď tak si dávaj kratšie striedania. Peter, za mňa. Drž líniu. Buď na šeske staticky, nestriedaj prvých 5 minút, alebo 7, ideálne celý tempus. Uvidíš, ako sa budeš cítiť a potom sa zapojíš. OK, OK. Cieľ je, aby sme vydržali čo najdlhšie šiesti do cieľa. Hele, 50 bude 10 do konce, jo? Jo. 10. Končím. Dobré, super, super to je. Fuj, ty koko, Adam, ty budeš trpieť ako pes. No, to nevadí. To má rád. Ako čakal som, že sa niečo skurví, ale... Se mi fakt ešte nestalo tom. Ešte som tam říkal, ale... A v tom kopci, kdybych to přehodil. Ti nepomôže. Bude taká rýchlosť. Peter, easy, easy. Drž líniu, drž formáciu. Neboj sa. Ale ja budu asi pomalej na špici, no. To si myslím. To nevadí, len nech si tam, len nech sa prestriedame. 50, 10, jo. Hovor koľko dokonca, lebo ja mám iný čas ako ty napríklad. 5, 5, 5, 5. Poď, poď. Poď, poď. A v kľude, neponáhľame sa. Pod volkánom musíme prísť fresh. Ostatní to prepália. A pět, pojď pomalu. Idem. Mne to lietajú tie vaty. Ale
10. Kdo po hlavu, jaru, jo? Kdo Asi po ty. 5, jaru, jaru. 4, 3. Dobre, no. nedávaj dlhý pol. Kľudne po 4. Skús to za mňa, Adame. Ja. 10. 5. Jsem oranžová. A v kľude. Petr na chvíľu easy. Dobre, už som tam. Desať. Pět, končím. Jo. Pomaly, lebo máš Adama za sebou bez TTčka. Jo. Je to super. Pane střelaci. Radíme, můžu střelit, je? Jedeš pět? Deset, jo? Já jdu předvíte se, no. A pět, jo? Hadlame, pojď. Dobře. Karel, opatrně, jdeme zjazd. Zachyť sa. Jo. Potom, keď pôjdeme kopce, alebo zjazdy, tak nebuďme v línii, ale poďme do klopka. Keď to bude väčší brdok. 10. 5. Idem. 5. Ta lajna krásna. Som na tebe rame, už, no? Jo. Desať. Päť. Štyri. Zvolňujem. Tri. Na zdravie. Díky. Chcem vyprštiť. Zbytečný vzduch. Desať. Pět. Jo. Oh.
Povol si, Petra. Petr, povol si. Ale tačí ještě. 10. 5. 4. 3. Končím. Ideálně používajte pohľad dozadu na špici. Dobre, to je. Akurát strácame. Ale ze špice jdeme na konec, nebo teda rovnou na konec asi. Pod na konec. Pod na konec. Dobre. Kdybych pak odpad, kdybych ještě střílal. S tím, že ak aj odpadnete, tak dokončíte pretek. Alebo choďte až dovtedy, pokiaľ my nebudeme v cieli. Ho môže sa stať disconnect a... Já zkusím i ten kopec přežít pak ještě s váma sjezd. Neboj, ty vydržíš viac. Ne, no, Sadr, vzdychaj. Jo. 5, pojď. Ano, jdu. Petr, za chvíľku pôjdeme taký 3% kokot na konci tempusu. Ak chceš, tak môžeš nám tam pomôcť. Aspoň na chvíľu. Ak teda nie si na limite. 10. 5. Idem. Zvolňuj. 10. Peť, štíži, či zvolňuj. Boj. Je to krásne to, že nie chce poďme. Dobre, Peter, skľudne krátky púl, nechoď až 4,5, ak tak. Radi ma potom prestriedaj, alebo... Tak to je Peter, ne, podľa mňa. Tam bol Peter. Petr je Petra, Peters je Peters, ja by sme si to nevideli. Tam nikto nehlož. Zás nikto přižehli už. Kurva, co se děje, nikto nejede. Hoši, poďte niekto. Ty vole. Tak já jdu, já jdu. Nikto nejde, kde? Končí. Já jsem říkal, už nestřídám. Dobre, pojďme. Proč si teda najel dopředu úplně? Dobre, pojď, já dám krátký kick. Kľudne poďte do klubka. Kľudne daj aj na 5, ak sa cítiš. V polke striedaj. To je super toto. Poďme, držme. To je krátke. Ešte 40 sekúnd. Takého väčšieho. Dobre, keď budeme na jednotke, tak zvolňujeme. Na štandard.
Peter, easy. A nejdete 5,5. Adam, dáš si jas, či idem ja? Ty jdeš, já nemám tu kozu, víš to. No. Idem cez vás. No. Radím za ním, jo? Zľahka točte. Zľahka. Alebo ani netočte. Prelejte sa cez mňa. Adam, poď. Radíme, půjdeš, jo? Nebo... Já se půjdem vzádu, nebo já se dostanu. Tak já jdu. Dobrý, nejde Adam. Dobrý, já jdu za Radíme. Já jdem za Adama. Dobré, regge. Ten můj paní sama se teda už dávno nešlapu a on furt šlape na tým obrazovce. No to nevadí. Ale vteřiny jako třeba 5 vteřin, on ještě šlape. Vždycky takhle. No nevím. Dneska mi to přijde nějak, že to má větší setrvačnost. Krátký kick. Když se mi to nepřeplo na to Neo místo těch pedálů. Zja spolu. 10. 5. 4. 3. Končím. Petr, já prejdem cez teba. Ale vždycky skopete. Nevadí. Rakušáci, 35 sekund za nami. Sorry, pouštím. No, konec. Radíme 10, jo? Já tam jsem. Jo. Ne, Adam. Tak. 5, jo? Pojď. Do. Teraz půjdeme brdok, 3% a gravely. Adam, nehaj mi brdok. Jo. Ještě za zakrutu. Dobré, striedaj. Hned sa zachyť. Na moste. Milanovi. 10. Já jdu za Petra. Na trojku. 5. Easy. Já tam jdu na chvíli, na špice. Poradím, jde, jo? Neradím. Tak radí, nikdo jde, radíme, pojď. Já jdu. Yeah.
10. 5. 4. 3. Končím. Jdem za Adama. Ale už si to dávám. Dobře, Petra, jo? Adame. 10, jo? 5, pojď. Do Petra na předposlední. Začínám být v červený. Idem. Kdo je za Milanem? Je tam díra, já jdu za Milana. Na dojku. Zvolňujem. Co ty vole, tam nejseš? Chce zo mňa. Kľudne, 5. Poď kľudne. Chcem sa ešte nechyť. Dobrý, som za mňa. Doháňajte si mezi. Poďte cez zo mňa. Ja jdu. Nezrychľujte. Ja som na hrane. Táhne na 4, jo? Hej. To je ještě dlouhý, ale... Jdu. Počívej. Krátký kick, potom zjazd, zjazd, že netlač. Vôbec. Doklopka cez seba. A rege. Dýchajte, pite. Tak, 10. Je někdo? Easy. Pět, čtyři, končím. Mě to čkaral. Musím trochu Sorry, jsem tlustej, jdu dopředu. To na konec. Peter, za šprintom je krátký kick. Prevez mi prosím ťa po Karlovi. Je to krátke. Kdo za mnou? Petrus pojede, Petrus. Tak Petrus jo, 10 jo. Ja sa musím vydýchať. 5. Poď.
A jdu na předposlední. Dík. Tam dá Petr, vole. Šajze. Já keď půjde Adam, tak já ho prestřídám. Krátký kick. Kľudne 5-0. Idem pre teba, Radim. Ešte 10 sekúnd. Easy. Lukám bude ostrej. A jdu dozadu, jo? No hej. A dám easy. Kokot, já to nedám. Teda musím oddychnout. Já jsem piči. Tak na trojku. Před Petra. Vy teda chumel, jo? No jo. Ty hubíka. To bylo v plánu. Vyděleme, heč. Kde je teďka dopředu? Vítr. Jo. A po Pítr soj? Já jdu. Já jdu na trojku, jo? Ještě chvíli. Dobře natrénoval v Itálii. Ale 5 sekund a jdu, jo? Jo. Tři. Dopředu. A jedna a jdu dozadu. Jo. Natáhnout. Čo ti jebe? Tak toto je boj o život už. A to ještě není vulkan, ty vole. No ale já mám nohy úplně, ale že úplně v piči. To škoda. Ještě to zkus porazit. Já vím, ale jako já spravím maximum. Zvolníme trošičku, jo? Nějako můžeš jít, ale... Dále, aby nás nedobehli. Jsme dobře. Takhle musíme jet. To je jednak, půjdeme rychlejšie, tak se potrháme. No. Takže radšej pomaly ďalej zajdeš. Tak to je dobrý. 10. Pět, čtyři, tři, končím. Krátký hub. Petr, idem za Adama. Štyri a pol max do kopca.
Na těch rovinkách vydychujeme. A dáme, jo? Jak se poslední, před metra? 10, jo? 5. Pojď. Max 4,5, pojďte kľudně do klubka. Ten, čo je na špici, je pred nami. Krátký zjazd. Bacha, tu jde každý sám za seba. Kolik teda vatů na kilo na těch špici? 4, 4,5. Okay. V těch ostrých pasážách. Lebo tu jde každý za seba. A já jsem na limitě. Musíme vydržet za hodu. Já se s vámi pokusím udržet, chalani. To je... No, pojď, páď, ještě vydrž. A... No to je ještě pěkně dlouhý, ty vole. Na rovinke zvolnite. No. 3-5 špice. A... Zvolňujem. Chala mi so mnou zle. Ale to dáš ještě. A... A už je vidět brána. Jiná brána. Brána nebes. Rakušáci nás predbehnu. Potom zvolnite. Prima nie. Dvojka. Jedna, zvolňujem. A... Dobre, bolo, keby nás až hore predbehnú. Tí prví vybuchli. Prví... Máme cez minútu na nich. Švedi ich predbehli. Či nie? Nie. Oni majú na nás, ne? Švedi odpadli. Ešte jenom jednoho, ten odpad. Nie, Švedi sú pred nami. Oni 15 sekund ztratili. Ne. Nemluv, dejchej. Vidíš jenom jednoho, který ti pochopil. Ticho. Aha, hej, hej. Pravda. Prepač. Thank you.
Jaj. Pod náma někdo ne. Rakušáci. Tady Rakušáci. Drž. Ale už nemůžem. Piče. Prepačte, ale já jsem v kokotě. Ale oni tě dostanou zpátky, vydrž. Co se s nima? Zvolnite. A členíme se. Prepačte, chalani, já jsem mimo. Já mám nohy tvrdé jak piča. Stejně musíte zvolnit. Vy nás předjeli. Já jsem piči. Já to mrzí, ale já nedokážem. No počkáme, Milane, ty chceš. Ne, chodte. Já jsem už úplně. Já už jsou 4, ty vole. Já nemůžu se vydat. Jako mě to mrzí, ale já jsem byl na hraně už kurva dlouho. Jdeme 4 teďka, ne? Nebo co? Jste 4, jo. Iba to dovolí. A už taky kousek ztratil. Je špatně. Už 4 nemůžeme dojet. Počkáme na ně. Trochu. Jeďte, chlapi, jeďte. Do piče. Na Milana máte 40 vteřin, na mě 10, to nečekejte. Už se nevyplatí. Ty vole, ještě. Ty vole. Meni, my pojdeme, ale už vás nechytíme. Choďte prostě také tempo, abyste to len došli. Ko mňa to mrzí, ale já jsem piči. Já mám nohy tvrdé, já jsem v červený. Já nemůžem dýchat. Kdyby někomu vypadl internet, tam mu něco tak jďte. Já vím, já idem. Ale že už nepůjdem s vami. Já to dojdem. Jasně. Ideálně, keď má Petr počká a pojdeme spolu. Lebo ja nie som schopný dať 30 minútovú časovku ani ešte hodinovú po chorobe. Ako ja robím maxi. Vítr v pohode. Do 4 chodte kľudne. Už aj tak nič nezískame. Kurva. Radší kopec bych střehil. No, toto byla kokotina. Tak nie som vrchár, nie som časovkár, takže kombinácia perfektná. Končí to někde 26.1, jo? Takže tady to je poslední drdek, podle mě. To bude kokotina. Jste nahoře, jo? Petr, zastaň hore na rovině. Koko, já mám úplně nohy na sračky, to je nejhorší. Tak jak jedeme? Ale já potáhnu. Odpočít. No moc nepočítej. Kelinku, dej tu rovinu. Pak pojedeme z kopce, ne? Hej. Jo. Odpočívám. Neradíme, pojedeme první a než se nás chytnou nějak. A dáme taky. Hlavně Pítr zabit, aby nám tam nezůstal. Tak, zvolňuju. Jdem, přestaňte šlapat úplně. Jedeme 60. Ano. Oh,
Ještě vidím Petra. Slapej, vidím. Rozjeď to trošku. Se dostaneme na 60. Na 60 už nemusíš šlapat, jo? Ale není super tak na časovke. I bádama. Já teda nešla pojedu. Ale nebudeš mít super tak. Je takhle. No. No, tak jedem, no. I bádám bude mať. Jedem za ramem, jedem za ramem. Či... ty kokot. Jsem za tebou, Petr. Nebo jedu, jo? Tak už mi nemusí jet, Karo. Já jdu pro Karla, na dvojku. Petr, pojď. Píte. Ostatné týmy jsou roztrusené. My jdeme za vámi s Petrom. Tie týmy sú roztrusené, oni rýchlejšie nepôjdu. 10, jo? Jo. Jo. 5, jeden z kopce teď. Poď. Jo. Tohle by byl zrovna hezký závod jako normální, no, prostě na pořadí v cíli. Ano. Velký kopec, kratší kopec, pak ještě dva, tři menší, kde se dá nastupovat. A oni to dá jako časovku. Hezká časovka, no. Ale někdy si čistý šprinter, lenivý kokot. Vidíme, šlape 4 a nešlapu a jedu za váma. No. Vidíme, šlapej. Jeď. Šlapej. Tak, rychle zabrat. Kopec. Už jste nagraveli? Tak jedu. Jedu na dvojku, jo? Jo. Jdem střídat za 10. 5, 4, dozadu. Jedu, jo? Jo. Tohle přešel, jo? Tak jo. Tak 10, jo? Já jdu na trojku, jo? Před Petr se. 5. Pojď. Vírám. Já mám nohy kožený, jo? Poslední půl a... Petr, budeš točit? Já můžu jít, jo. Já ještě půjde radím, jo, před sebou. Ještě půjde radím, jo? Jo. Za chvíli jste nagraveli. Jdeme, jdeš?
Já nevím, jestli já tam střídá loď. No střídá, no, říkal, že jo, on není slyšet, on není slyšet, víš, jako. Aha, tak to jsem řekl. Tak jedu. Radíme kříž do toho. Pak jsme tě neslyšeli. Vítr zadně pustím, jo, nebo jestli chceš. Jo, já tam jdu. Měl bych. Já půjdu na 40, jo, na 40 půjdu. Jo. Ale Peters dobře poladil v Itálii. No, je tam tak. No, ještě ty intenzity tam nejsou. No, jak se nechal přemlouvat, kurde, aby jel. Nechtěl to ukázat, co v něm je. Ne, jako nemám na to, abych střídal celou časovku, hele, to ne. No. Jasně. Petr, ty za námi. Hej, bacha v tom graveli. Petr za nami, nech nás dobehnú na graveli. Nech nás neprebehnú na rovine, lebo chytia rýchlosť. Hej, nahoře je rovinka asi. Tam je krátka rovinka a potom ešte taký 3 až 5% kokot. A už sa blížite na kopec. Tak, střídám. 10. Vítr si, jo? Jo, jdu. 5, 4, končím. Kurva, oni nás chytia na rovine. Petr, zvolňuj. Zvolňuj. Nešlap. On šlape, a šlape. Nešlap, nešlap. Dobre, toč, toč. Takhle, zkusí a to. Jdu na konec. Jo. 10. Dobrý. Já jdu před Adama. Jedu. 3, 2, 1. Tak 5, jo. Můj 10. Jo. 5. Pojď. Jo. No tady ten kopec, kurva. Ten začátek je 30-40 sekund. Teď jsem měl kotel. Na pravotočke je to najhoršie. Keď vyjdete hore, krátky, sebe, hej, opatrne, netrhnite sa. Pravo točka, keď bude nula, krátky zjazd, krátky kick a potom je to tiahle. Thank you.
Ještě 15 sekund. Pojď ještě 5. Dobre, krátký zjazd, krátký kick a už je to tiahle. Až do zjazdu. Sem tam na 3% to půjde. Tak, můžem 10. Počkej, nikdo tam není. Vidím, vidím. Nech zjazdě cez teba prejdu. Kdo může? Kdo ne? Já pojedu, ale. Ještě maximálně 4. Hej, nechoďte viac jako 4. Už to za to nestojí. Já už jdu moc dlouho. Jdu na trojku, chvíle dáma. Sorry. To mě může střídat. Pojď to někdo, já nemůžu. Já můžu, tak já jdu. Jdeš? 4, 5. Tak 10, jo? Můžu přes tebe. Pojď. Volíme, jo? Hej, easy, nepotrhajte se. Já jdu asi na dvojku, jo? Teď tě za náma. Petr, já mám na nich pohled, hovor mi, že či tě trhám. Jo. Já jdu podle tebe, jo. Dobré. A já jdem podle nich, lebo jsem kokot. Ako mám pohled na nich. Minutka a ste na kome. V zjazde skúste iba vydýchať. Rozbehnite to niekto ťažký na špicu a vydýchajte. Možno ak by sa podarilo Adamovi ísť do supertaku, ale nechoďte cez ranu. Radíme rozjeď. Jo. Vítr sice nás hlavně. Budu končit, jo? 5, 4. Končím. Jedu, jo. Cítíte se. Petr, za nami jsou. Nechaj jich prejsť. Zvolňuj. Vidíme, máš nás? Já a vás mám, no. Petr, stoj, nechaj jich prejsť. Adam. A je toho posledného, neťahaj ho, ještě pojde jeden. Ještě pojde jeden. Musíme počkat na Adama. Jeďte, já na něj počkám. Dobré, pojď, Peťo. A taky. Dropnite dozadu jeden Adam a dotiahnite. Já jdu pro něj, jo? Adam, dýchaj. Slapej, Adam. To jde sam.
Dobre, od križovatky je to 4 km. Ešte bacha na tom, teraz bude 2-3% na tom moste. Tam si dajte pozor a už pôjdete nulu. Pademe s náma. Jdeme tady, jo? Jo, jedem přes vás. Bacha, Adama, trháte. Či Petersa, Petersa. Nič, dobre, dobre, dobre. Poď, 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 Peters je za vami. Petersa, Peters, dobre. Dobre, Švedi nám skoro 2 minúty jebli. Do piče. Petr, sedeš, jo? Jo, jo, jedu. Super. V pohodě? Ne. Jo. Nevím, nevím jak Adam. Nemluví, tak zvrací. Špatný, hoď. A prel na kole, víc, ty vole, to není prdel. Krč. To bude Ačko, ty vole, na nebe, víc. Už je to jedno. Já vím, asi jám srovný. Poďte 3 km. Já jdu za Karla, jo, před Adama. Tak, pojďte. Tu stříhá za 5. Jo. 2, 1, jdu, vzadu. Musíš je zpomalit. Je tam díra. Jo. Jem. Víš, Adam tam možná má díru ještě. Nie, nemá. Poď. Ne? Len nezrychlujte. Nech ho neotrhnete. No. Dva kilometre. Do troch minút. Teda ideme, poď, jo. Tu jo. 10. 5, poď. Tu. Dobehli vás petazy. Už ich ale nepúšťajte pred seba. Už to normálne dojdete. Ak sa vám zamiešajú, tak ich využite. Žiaľ. Na piču. Kilometer. Minutu a pol. Jdu se tebe, Adame, jo? Pojď na čtyrku. Tak, střídám. 5, 5. Peters? Jo, Peters, kde? Peters, pojď, keď si tam. Minúta. Využite slipstream toho chuja pred vami. Jo.
Dobre, 15 vás nedobehnú, ale... Dobre, poďte, 40 sekúnd. Jem. 30. Dvacať. 15. Poď, odolav, 10. Poď, up. 5, 4, 3, 2, 1. Chalani, super výkon. Veľmi silný výkon z vašej strany. Nehnevajte sa na nás. Dobrý. Ty pičo. Na to, že ste išli 4,5, tak hodina, minúta je mega výkon. Dýchajte. Píte vodu. Chalani všetci a mega výkon. Celú sezónu. Dobre, my to už iba dojdeme, Petr. Naštěstí už nejedou finish, tak už to za tebou vysím. Hej, no veď. Jak jedeš s nima pak? Ja viem, ja som mal na nich prepnúť a išiel som ich vaty. Automaticky. Dobre, nič. Nevadí, no ako ja som najviac nemal dneska, nohy som mal tvrdé. Čiže som to kompenzoval kardiom a kardio bolo v prdeli. Nič, chalani, všetkým chcem oficiálne poďakovať za super sezónu, za super dve sezóny. Akože bol to veľmi mega super tímový výkon, kolektív perfektný. Všetci, a či aj základná zostava, aj výpomoc, Petros. Všetci, a Kopec, Kučera, Vláďa, Rostia, Jonas, samozrejme, všetci, a ďakujem vám za mega sezónu, za super tímové výkony a za super partiu. A kde máme Jonase, ty vole, kde tady nebyl? Říká, že pojede tým. Bude to na videu, tak mu môžeš niečo popriať. Myslím, že niečo popriať, okay. Ale... No, ale by to bylo... V finále nemám přihlašovat, kdyby se nám nějak... Oni nevím, jak je to pravidlo, ale...